teďka vlastně jsem pomáhal se stavěním přístřešku. Tomáš mě vlastně požádal, jestli bych mu pomohl. A byla to skvělá spolupráce, vidět, že Tomáš to má perfektně v hlavě. Hrajeme? Jo? Zatlačíš mě na spodek tady. Máš? Dobře, drží. Ještě držte kluci. Pojď. V klidu, nespěchej. Drž. Když dobře utáhneš, tak ono se to tak napne, že to krátké, ještě počkej. Na veškerou práci, cokoliv se mu dá, tak prostě dělá. Bojím se, že na to časem doplatí, protože fakt moc nepije, moc nejí, moc nespí.